Ahoj! Já vás vítám u dnešního videa a v dnešním videu se koukneme na tadyto duo od Dermakolu, konkrétně číslo 3. Tak, v tadytom duo jsou dva takový stíny. Jeden je takový krásně zlatý, ono je to, mi to dělá hodně světlý. Jak vidíte, mám už tam díru, protože už se mi hodněkrát rozfákal. Kolikrát už jsem ho zamatlávala zpátky, ale prostě ne, už se celý rozpadá. Ten druhý stín, ten je takovej mezi kaky a pak jsou tam zlatý takový jakoby kapičky a stříbrný kapičky a celý je to takhle jakoby zlehka do zlata a prostě wow, úplně nádherný. Vidíte, nemám ani v obočí ještě, takže jdeme nedřív na obočí. I si vemu tady tu tušku od Catrice. To se mi hodně osvědčilo a mám ji zrovna teďkom po ruce. Tak, teď ještě použiju tady ten gel od Alverde, si mi to v obočí vážně nehne, protože jinak mě by uteklo až někam prostě pryč, protože prostě obočí nemám. Tak, teď si nanesu tenhle ten primer od Too Faced, protože mě by žádný stíny prostě nevydržely bez jakýhokoliv primeru. Protože to je se mnou opravdu hrozný. Tak jdeme na to, jako pro ní se mu tady ten zlatý stín, který se mi prostě už rozsypává úplně mega, ne. Brzo budu mít potom len s tom stínu, protože ten už tam asi moc nevydrží. Tak já ho dávám hlavně dopředu, ale já ho prostě šoubu přes celý to víčko, aby to bylo takový sjednocený, protože ten druhý stín je jako dobře pigmentovaný. A schová tohle z toho na zlátlý. Tak, teď se jenom tu druhou část, která je úplně, úplně boží. Takhle postupně. No, nazdá. Tak, teď si vemu ztrácecí štětec a trošku to tady ztratím a upravím, protože si mi to potřeba. Zvláště tady ten mi to úplně takhle vidíte, tak trochu to takhle. Tak, namočím to ještě do toho tmavého stínu, protože já bych to tady dostratila. Tak, otřu, co napadalo, protože jak jsou ty stíny už rozmlácený, hlavně ten světlej, tak to prostě je všude. Tak, naučit dáme řasinku, já tady vemu tady tu Miss Sporty, Volume, Extra, Stop, blablabla, spoustu všelijakých keců okolo. A je to fakt úžasná řasinka. Je mám možná ještě víc radši než tu černou, protože to dělá hodně slepený, že si tady to ani ne. Tak, dneska taky budu zkoušet tady tu novou bázi. No, ta ona není úplně nová, ale sestra mi ji dala a ti vyzkouším a když taky vyhodím, nebo prostě se jí zbavím. A to sice tady tu Fix and Protect od Rimmelu. Uvidíme, co to bude dělat. Je taková jemná, ale nezdá se mi, že by tak jako nějak měl vyhlazovat, spíš je to takový jako jemný krém, něco takovýho. A uvidíme, jestli to bude dobře držet make-up. Když jsme u toho make-upu, tak tady mám Lasting Finish, tady ten Better Bell, nevím, strašně jsem si oblíbila, protože je děsně lehkej. A je to s ním takový rychlý. A já nemám moc ráda na obličeji takový ten prostě keke úplně. Hruza. Dneska budu zkoušet taky tady ten nový štětec, to jsem dostala taky od Segry, nevím jako jestli to s tím půjde, když tak přesedlám na houbičku, uvidíme. Tak, musela jsem dát i druhou vrstvu, protože tady ten štětec docela dost žere ten produkt. A nevím jestli je to tou bází nebo tím, ale myslím, že, nebo tím štětcem, ale myslím, že to je úplně skvělý. On je tady ready, takže bych řekla, že ta báze bude docela i dobrá. Tak, ale co dneska ještě budu zkoušet, je tady ten 16-hodinový korektor od Essence, tady ten Stay All Day, vidíme, jestli nebude moc tmavý. Tmavostí je teď jako Catrice, který používám, takže tohle je v pohodě, kam to dávám. Tady mý oblíbený štětec si vemu od Sephory a uvidíme co. Ono takhle důležité je nejenom, aby to překrylo moje temné kruhy, ale aby to taky něco vydrželo. Což u mě většinou moc nebývá. Docela by to ušlo, ale ještě uvidíme, ještě moc brzo.
tady na vnitřní vodní linku dám ještě pletivou tušku. Tak teď samozřejmě zapudruju tady tímhle s tím pudrem od Miss Sportit, který už je u mě hodně dlouho a je to na něm vidět. A už se hodně drolí, protože už se tam udělá ta díra prostě tak, už to je zlé. Nic si z toho nedělejte, já mám kruhy pod očima vlastně furt, protože to je prostě moje prokletí, toho se nezbyli. Jako už hodně vypotřebovaný. Čekám každou chvilku, kdy se vypotřebuje. Teďko si mám tady od Alverde tuhle, tu moji oblíbenou. Tu vidíte, tvářenku už je v ní taky malinká džuzna. A za chvilku se začne zvětšovat. Protože prostě tady ta tvářenka, ta je skvělá, že je taková jakoby nahnědla. A není taková jako úplně žvavě růžová. Není to takový jako... Jo, just tvářenka, ale je to spíš takový dohněda. Takže se to dá skvěle používat i v létě, na podzim, na jaře, no prostě furt. A já ji používám furt a už je to vidět, že už to je prostě vyrytnutá díra. Musím toho přidat trošku víc, protože na kameru to není vidět. V reálu už je to v pohodě. Prostě vypadá trošku bledá, ale v realitě vypadá úplně jinak. No a když jsme u to, když mám zlatý líčení, tak vím, zlatý, zlatozelený, tak si mám tady ten zlatý rozjasňovač od Trendy Up, jak vidíte, tak ten už má v sobě taky pěknou pohlubeň, si ho používám asi skoro furt. Tak a ještě to přestříkám tady tím Instant Matte, prostě primerem, který je jakoby, no primerem, fixátorem, ale... U mě jako většinou je důležitý, já jsem nepoužívala žádný fixátory. Teď jsem zkusila tady jeden, ten už je skoro vypotřebovaný. Furt nevím, jako jestli je to u mě důležitý nebo ne, protože nezdá se mi, že by to dělalo něco jako velkýho. Dobrá, to by stačilo. Tady už nabávám nějakou dvoufázovku. Uvidíme. Zkusím tuhle, co je to Odstín 1 od Dermacolu. To by už mohlo jít. Tak to by bylo všechno, jak vidíte. Nakonec jsem zvolila tady tu takovou trochu do jahodovartěnku, protože hlavně teplá a ty oči jsou teplý. Já tohle to duo od Dermacolu prostě zbožňuju. Je vidět, že už prostě je dost rozmlácený a tak, protože ho dost často používám. A je to prostě úžasný, protože je to rychlý. Dolů do komentářů napište, jestli taky znáte tyhle ty dua, nebo jestli máte rádi, nebo je nesnášíte, nebo prostě se o nich rozepište. Mějte se hezky a ahoj!